Zní tvůj motor takhle? Ne? A chtěl bys? Tak to se o ně budeš muset pořádně postarat. Partnerem dnešního videa jsou prémiové provozní kapaliny STP, které ochrání klíčové součástky tvého motoru. Distributorem STP je Automax Group. Obecná definice uměleckého díla je člověkem záměrně vytvořený objekt, jehož primární a jedinou funkcí je estetika. Takový objekt nemá plnit žádnou jinou praktickou funkci. Myslím, že dneska tuhle definici trošku přepracujeme. Lexus LC500 je jasným důkazem existence paralelních vesmírů, protože auto jako tohle rozhodně nemohlo vzniknout v našem světě. To prostě muselo vzniknout úplně jinde a pak se tady u nás jenom vyskytlo. Dneska si společně představíme auto jako žádný jiný. Já vás vítám u dnešního videa, já jsem Hrubis a tohle je Lexus LC500. Jenom se na něj podívejte. Lexus LC500 není auto, tohle to je socha, to je umělecký dílo. To zaměření na detail, ten obrovsky propracovaný design. Slyšel jsem už i názory, že LC500 je předizajnovaná. Já s tímhle s tím absolutně nesouhlasím, protože každá jedna linka navazuje na zbytek a celkově to vytváří naprosto nezapomenutelný a originální celek. LC500 je na trhu už nějaký 4 roky, ale pořád působí naprosto mimozemsky, neokoukaně a absolutně jedinečně. Jako kdyby její design existoval mimo čas, mimo prostor a neplatili na něj klasický pravidla jako pro zbytek trhu. Lexus LC500 je zkrátka absolutně nezapomenutelný, přitahuje obrovské množství pozornosti a mě nenapadají žádný slova, které by dokázali přesně vystihnout, co se mnou tohle auto dělá. Strašně zajímavá vlastnost designu Lexusu LC500 je taky to, že on mění svoji osobnost tím, jak postupuje den. S tím, jak se přes den mění světlo, tak se úplně mění jeho zezření. Dneska jsem s ním zažil východ slunce a to bylo naprosto kouzelný okamžik. Já jsem se musel na chviličku zastavit a doslova se vpít do toho okamžiku, naplno se ho vychutnávat. A jako kdyby čas najednou nebyl, prostě jsem jenom existoval vedle téhle nádhery. Stejně tak potom, když začne slunce zapadat, protahují se stíny, padají na to takový ty dlouhý podzimní žlutý paprsky. Už se kolem nás i začíná barvit příroda do těch krásných barevných barev podzimu. Tak najednou zase z něj vystoupí úplně jiná jeho část osobnosti. A vy ho prostě musíte obdivovat. Tohle to je zkrátka neuvěřitelný dílo. Za co si ale u mě Lexus vydobil nehynoucí slávu, tak je to, že dokázal představit interiér, který drží krok s tím naprosto neuvěřitelným vizuálem, s tím mimozemským vzhledem venku, protože nasednutí do interiéru Lexusu LC500 je obrovský zážitek. A je úplně jedno, jestli sem nasedáte poprvý nebo po miliontý, vždycky sem sednu a musím se na chviličku zastavit. Tohle je prostě nádhera. Zase, design interiéru je obrovsky komplikovaný. Nemusí to být úplně jednoduchý, pojmout to hnedka na poprvý. Ale zároveň je naprosto perfektně promyšlený. A to, jakým způsobem tady navazují detaily na sebe, je neopakovatelný. Už jenom když si všimnete téhle linky, která se táhne směrem k vrchní linii oken, která navazuje přímo na prolis na kapotě. Vám tak připadá, jako kdyby auto před váma bylo šíp, který se roztahuje jenom kolem vašeho těla. Zase, ta výplň dveří, která má v sobě tyhle prolisy, které mají jaksi znázorňovat proud vzduchu a pokračují až za zadní sedačky, kde přesně kopírují tvar zadního okna. Mě zkrátka ohromuje to, jak si s tím autem vyhráli. To je neuvěřitelné. A z pohledu kvality a zpracování, tak tohle z toho musí být ten nejkvalitnější interiér, ve kterém jsem kdy seděl. To je prostě nádhera. Nádhera, na to nemám jiného slova. Zpracování je neuvěřitelný. S tímhle se nemůže na světě rovnat snad nic. Možná Rolls-Royce, Bentley a podobný, ale z běžného mainstreamu nic. Zvolený materiály, absolutní. Všechno je potažený kůži, nenajdete plast, i klika je z jednoho velkého kusu leštěného hliníku. Stejně tak pádla,
tlačítka jsou nádherný. Jenom taková blbost, jako otevírání schránky tady mezi řidičem a spolujezdcem. Ta preciznost při tom zavírání, to je prostě něco pro mě. Já miluju, když si na věci můžu sáhnout a tohle to je prostě, tohle to je absolutní potěšení. Tady zkrátka všecko působí prémiově. I když jenom otáčíte kolečkem hlasitosti, je něco, co budete milovat. Když zmáčnete tlačítko na otevření kaslíku a ta ladnost, s jakou se otevře, tohle je opravdu jiný svět. Co se mi ale líbí, takže i přes tu komplikovanost a futurističnost se podařilo Lexusu udržet opravdu velice příjemnou ergonomii. Tlačítek tady není nijak přehršel, ale ty nejdůležitější věci zkrátka ovládáte. Všecko je perfektně po ruce, nemusíte se tady po ničem sápat. Je to perfektní. Přede mnou potom taková nádherná technologická libůstka, kdy se ten přístrojový štít přede mnou skládá vlastně ze tří displejů, přes který přejíždí mechanický hliníkový kolo podle toho, jak měníte to menu. Tohle je absolutně nádherný. A i když to vypadá jako naprostá blbost, tak věřte tomu nebo ne, když do tohohle auta někoho posadím, tak tohle je jedna z věcí, která na ně zapůsobí absolutně nejvíc. Jsou tady věci, které nejsou úplně fajn. Tradičně pro Lexus nesmyslně složitý infotainment, kde i když chcete třeba zapnout odvětrávání sedaček, tak musíte jít do menu, klimatizace, předsvaknout na sedačky, zvolit sedačku, zvolit vyhřívání nebo odvětrávání a teprve potom přijde. Je to operace na 10 sekund, která vám prostě vaří mozek. Tohle to jsou věci, které jsou prostě typický pro Lexus nebo i pro japonský výrobce, že ta intuitivnost infotainmentu není nějak skvělá. Naštěstí umí to Apple CarPlay, takže nemusíte se s tím až tak zabývat. Řidičská pozice je naprosto fantastická. Já když auto nastartuju, tak ono mě to nasměruje do té, kterou jsem si nastavil. Tohle se neomrzí. Do té, kterou jsem si nastavil. Sedí se krásně nízko, jako u supersportu. Nohy natažený dovnitř, volant krásně u těla. Musíte překročit opravdu široký karbonový prach. Co je ale překvapení, tak do toho auta nemusíte až tak spadnout. Není to až tak nekompromisní. Přesto se v tom autě cítím doslova zabetonovaný bezpečně. Jsem obklíčený tím silným středovým tunelem, vysokýma bočnicema a koukám jenom přes tu nádhernou kapotu. Co je taky skvělý, takže i přesto, že jsme v takhle sportovně laděném autě, tak je z něj naprosto perfektní výhled. Má tenký sloupky, zrcátka jsou posunutý dozadu. I dozadu je velice dobře vidět. Ty zrcátka jsou navíc hodně velký. Takže vůbec nemám problém se s tímhle s tím autem pohybovat i v nějakých hodně těsných městských uličkách nebo vyhejbat se s autama v protisměru. A pořád mám perfektně přehled o tom, kde jsou rohy karoserie. S odkládacíma prostorama je to tady prostě slabota. Ve dveřích je malinká přihrádka. Tady máte malý držáček na malý pitíčko. Tady miniaturní přihrádka tak na peněženku. A to je prostě všecko, s čím si musíte spokojit. Je tohle to prostě sportovní GTčko a hold, není to úplně rodinný auto. Pokud jde o kufr, tak ten nabízí 366 litrů, což na papíře zní super, ale ten kufr je hrozně těžko použitelný, je hodně mělký, je v něm malá díra, takže sem to moc nedáte. Jsou tady potom taky sedačky, je to teda 2+2 místní kupé. Upřímně nevím, proč se s tím vůbec dělali, protože tohle z toho může být 2+2, jenom když berete dva lidi a dva pytle brambor, protože si nedovedu představit, že tam dáte někoho živoucího. Ale jestli máte třeba pejsky, jako já, tak těm to stačí, anebo můžete ty zadní sedačky použít jako zavazadlový prostor. Musím upřímně říct, že bych si možná sám nezvolil takhle extravagantní kombinaci oranžového a černého. Nicméně to už je stejně jenom na vás, můžete si zvolit, co chcete. Z pohledu kvality, zpracování, toho pocitu, který vám tohle auto dává, je Lexus LC500 zase naprosto jedinečný, neopakovatelný auto. A když si uvědomíte, kolik stojí, k čemu se dostaneme později, tak tenhle interiér upřímně působí, že to auto musí stát minimálně jednou tolik. Teďka ale ten hlavní důvod, proč tohle auto v žádném případě nemůže být z našeho světa.
5-litrová atmosférická V8. A to v době, kdy už nám na dveře klepe rok 2022. Automobilky jsou utlačovány různými normami, Evropská unie na ně tlačí kvůli snižování emisí a už to pomalu vypadá, že bez elektriky prakticky nemůže vzniknout normální auto. Ale vzniklo. A za tohle musím Lexus obrovsky milovat. Tenhle ten velikánský osmiválec má přímý i nepřímý vstřik a v nízkém zatížení dokáže pracovat v Atkinsově cyklu. Výkon je nějakých 341 kW, potom co se nainstaloval filtr pevných částí, to ztratilo asi 10 kW a krouťák je 530 Nm. Upřímně, ta ztráta asi 15 koní není až tak strašná, protože to váží 2 tuny a zkrátka to nepoznáte. Stovka, ta tam je přibližně za 4,5 sekundy, maximálka 270. Tohle to jsou čísla, které už dneska asi nikomu panenky úplně neprotočej. Dneska si můžete koupit hodeč, který je rychlejší, můžete si koupit SUVčko, který je rychlejší, můžete si koupit elektromobil, který je rychlejší a jestli to takhle půjde dál, tak si budete moct koupit i elektrickou koloběžku, která je rychlejší. V tomhle tom určitě kouzlo LC 500 není. V čem je jeho kouzlo? To je někde úplně jinde. V tomhle tom atmosférický velký osmiválce nic nahradit nedokáže. Ten jejich charakter a obrovský charisma prostě se na papír nevejde. Tady vůbec nezáleží na číslech, nezáleží na tom, jak rychle to dokáže obletět severní smyčku Nürburgringu. Tohle to. Ty podřazování. Tohle to je prostě ryzí charakter, který plyne jenom a jenom z toho velikánského motoru. Živelnost toho motoru je prostě to, čím si vás tohle auto získá. A navíc je to taková ta klasická staroškolská atmosféra, která dole toho moc nedává. Upřímně, to auto je do nějakých 3,5, možná 4,5 tisíc otáček. Opravdu dost mrtvý. A pokud chcete ten výkon, tak vám ho určitě nedá zadarmo. A musíte si pro něj dojít a pěkně se prokousat tím otáčkovým spektrem. Až někam k 7,25 tisícům, kde má to auto omezovač. A každá další otáčka má smysl, protože ten motor tak překrásně graduje. S tím, jak se blížíte červenému poli, tak stoupá jeho naléhavost. A zatímco dole má takový hrubý, hluboký bariton, tak nahoře je to prostě řvoucí bestie. Wow. Reakce motoru jsou samozřejmě naprosto okamžitý. A to, jakým způsobem cítíte, jak máte nohu propojenou s výkonem, jak si přesně můžete ten výkon dávkovat s absolutní přesností, je prostě něco, co vám žádný přeplňovaný motor nedá. A vůbec nezáleží na tom, kolik z něj vymlátíte koní, protože tohle je prostě srdce auta, který mu dává duši, který mu dává osobnost. Ten motor je fantastický. Upřímně, v dnešní době už LC 500 nepůsobí nějak závratně rychle, ale má výkonu takovou tu správnou dávku. Dneska jsme se dostali do doby jakýhosi výkonového extremismu, kdy i hodeče musí zvládnout stovku po 4 sekundy. A mně to přijde zbytečný, když vy to nikdy nevyužijete. To, že dáte plný plyn na 3 sekundy a pak už musíte brzdit. K čemu to je? LC 500 naopak má přesně tolik výkonu, kolik potřebuje. Není pomalá, ale rozhodně není děsivá a vy si můžete vychutnat celý spektrum otáček toho motoru a každý vám něco přinese. A ve chvíli, kdy ten motor dokážete potrápit v celém jeho rozsahu, tak máte pocit, že prostě řídíte, že žijete. A tahle ta osmiválcová nádhera vám prostě vlije tolik života do žil. Krásný, krásný. Motor je spojený s 10-stupňovou automatickou převodovkou, která řadí bleskově rychle. Při podřazení si umí nádherně štěknout. A spárovaná s motorem je opravdu dobře. A jelikož těch rychlostí tady je 10, tak se nařadíte jako blázni. A bude vás to bavit, protože jak cítíte ta převodovka, jak se přímo opírá do toho motoru, to je prostě skvělý. Navíc, jelikož ta převodovka má asi 350 milionů rychlostí, tak je výkon, který není až tak velký, velice dobře rozložený a vy si s tím můžete opravdu takhle nádherně hrát. Osmiválec v Lexusu LC 500.
je přesně ta strojovna, která z nás normálních, racionálních lidí dělá malý děti, který nemyslej hlavu, který táhne srdce a chcete jenom víc. Navíc ten překrásný zvuk, tohle se nemůže nikdy přežrat. Víte, o motoru bych mohl básnit hodiny a pořád bych měl pocit, že jsem o něm neřekl dost, že jsem vám ho nepopsal dostatečně, abyste ho cítili pod svojí nohou. A upřímně, není to možný. Tohleto si prostě člověk musí zažít. Ale je prostě absolutně fantastický. Tohle je skutečně duše auta, je to jeho srdce, který pod váma bije. A vy, jak ho pokoušíte, jak ho zkoušíte, tak doslova cítíte, jak se pod váma chvěje, jak vibruje, jak ožívá. A v tom autě cítíte, že to není jenom tupej kus železa na přemysťování z A do B. Tohle to je absolutní pohádka. Víte, z moderního pohledu tenhle ten motor už je prostě přežitej. Dneska máme perfektní turbomotory, které jsou prakticky bez prodlevy. Dají vám maximum kroutícího momentu někdy kolem 2000 otáček, klidně i dřív. A vy se s tím nemusíte moc snažit, protože výkon máte vždycky dostupný. Ale kde je ta zábava? Tady se k tomu musíte prokousat. To auto se nedá samo. A pokud s tím budete jezdit jako jalovec, tak vám bude připadat pomalý. Nebude to ono. Nebudete se bavit. Ale ve chvíli, kdy mu šlápnete na krk a ono vás o to doslova prosí, abyste ho vytočili přes těch 6000 otáček, tak v něm objevíte něco úplně jiného. A najednou tu rychlost vnímáte doslova fyzicky. Vy cítíte na svém těle, jak se to auto snaží, jak se tetelí blahem. A vy se budete tetelit blahem s ním, protože tohle je přesně to, proč dělám to, co dělám. Tohle je přesně to, proč jsem takový magor do aut a ne třeba do chytrých hodinek. Ale nebojte se. Ono LC500, byť ten motor zní úžasně, má nádherný projev, je prostě zvířecí, má charakter. Když na to auto koukáte, vypadá jako exotický supersport. Tak tohle to není nějaký pitomý, blbý kladivo na Norwich, který vás na okreskách bude srát, který nebude řídit na každý den. Já ho tady cvaknu tímhle šrečím ouškem do komfortu. A to auto se úplně vyklidní. Motor stichne, převodovka řadí brzo, tak ho pouští přes 3500 otáček. A najednou vám LC500 ukáže úplně druhou svoji tvář. Stane se z něj plyšáček, medvídek. Je krásně příjemný, komfortní. A co mě překvapuje, že ten podvozek i na 21 palcových kolech dokáže vykouzlit naprosto perfektní komfort. A to nejenom na okresce, ale dokonce ve městech, na horších cestách. A není to o nic horší, než někam je třeba oktávkou. Nekecám. Odlučnění kabiny je vynikající. A když s tím jedete někam daleko, nasadíte na dálnici klidně na 150, 170, tak akustický komfort se sotva o něco zhorší. A vy prostě jenom polikáte kilometry. A z LC500 se stane naprosto pohodový daily, který vás vůbec ničím neruší. Je z něj dobře vidět, příjemně se používá, má moderní technologie. A to, jak se podařilo zkombinovat tyhle ty dvě duše dohromady, je naprosto kouzelný. A co je překvapivé, že i když auto cvaknete do režimu Sport Plus, tak ono je sice ostřejší, je agresivnější, je obrovsky intenzivní, doslova na vás sype spoustu informací, tak pořád ten podvozek nepřináší žádný příšerný kompromis. Já si umím představit, že kdyby třeba převodovka ve Sport Plus nebyla tak agresivní, takže bych klidně ve Sport Plus mohl jezdit pořád. To auto je furt naprosto civilní a naprosto příjemný. Co se mi ale líbí, že když se zase na chviličku vrátíme do toho režimu Sport Plus, tak co se u dnešních aut už moc nevidí, tak tohle na vás doslova řve, co se pod autem děje. Je pro mě záhadu, jak se podařilo zkombinovat tu civilní část, kdy vás auto neobtěžuje, je trošku odtažitý a hodně komfortní, tak jak se to dokázalo skřížit s tím, že ve sportovním režimu se to najednou změní v úžasně oldschoolový komunikativní nástroj, který vás doslova přesycuje informacema a vy naprosto dokonale víte, co se vám děje pod zadkem. Vy naprosto dokonale víte, co se vám děje pod předníma kolama. Zatáčce cítíte, jak se pneumatiky nabíjí odporem. Vy
opravdu na do setiny milimetru víte, co si k tomu autu ještě můžete dovolit. A ono vůbec není nepřátelský, ani zlý. Ba naopak, jako by vás chtělo víc za ručičku a přesně vám chtělo říct, teďka ještě můžeš přidat, teď už Uber, povol mi na tom plynu, přibrzdi ještě trošku, přitáhni zatáčku. A je to prostě úžasně kamarádský stroj. Dostatečně bych taky nemohl vynachválit řízení. Ono je lehoulinký, opravdu můžete jedním prstem s ním otáčet. Co je ale úžasný, tak i přesto se do něj dokázalo propasírovat spoustu citů. Často automobilky stojí mezi rozhodnutím, jestli udělat řízení jednoduchý, lehký, příjemný na každý den, ale obětují proto právě tu komunikativnost a cit. Příklad je třeba Audi. Potom můžou udělat řízení dost těžký, který není tak příjemný na každý den, ale zase se s toho víc dozvíte. Třeba BMW nebo Subaru BRZ, ale Lexus u LC 500 nějakým záhadným způsobem dokázal nastavit to řízení tak, že je lehunký jako pírko, ale vy všecko víte, vy cítíte, co se vám pod tím autem děje. A díky tomu můžete jet rychle, ale neriskovat, že něco vyvedete, protože vy víte, kdy přichází hrana, kde je ten limit toho auta. A úžasně, úžasně si s ním můžete pokecat. Tohle je něco, co jsem v autě strašně dlouho nezažil. Lexus LC 500 je prostě obrovská osobnost. Je to výjimečný auto a ono má jednu neuvěřitelnou vlastnost, kterou u těch exkluzivních aut málo kdy zažijete. Když pojedete v osmičkovém BMW, když pojedete v 911 Porsche, tak budete prostě zažívat takový ty nepříjemný, závistivý pohledy. Ukazováčky, lidi se vás budou myslet, že jste si na to nakrad. Ale LC 500, i přesto, že je de facto exkluzivnější auto než tyhle ty dvě, tak tohle to vůbec nezbuzuje. Když jedete v Lexusu LC 500 přes město, tak to vypadá, jako kdybyste plavali v jezeře úsměvu, který je na kraji lesa zvednutých palců. Tohle auto lidi fascinuje, přitahuje pozornost, ale ani trošičku nezbuzuje závist. Má tak na lidi působí tak obrovským kouzlem, že oni prostě jenom žasnou, zastaví se, otáčí se, ale vůbec nemáte pocit, že by vám přáli, abyste to křápli do stromu. Tohle je v této kategorii jedinečný. Je překvapivý, že i mezi takhle drahýma autama se dá najít takovej ten hrdina lidu, jako je třeba Subaru BRZ, který taky všichni na vás. Seš borec, že jsi ho koupil. Nenapadá mě jiný auto, který tohle to umí. Lexus LC 500 zkrátka podle všeho je auto, který vůbec nevzniklo v našem světě. Vzniklo v nějakém alternativním vesmíru, kde jsme nezuntovali planetu, kde lidi mají úplně jiný přístup k autům, kde lidi žijou láskou k těm autům. A nějakým omylem se najednou ocitlo v našem světě. Je to naprosto úžasná ukázka neuvěřitelného designu, precizního zpracování, vynikajícího motoru, který už by dneska vůbec neměl existovat, zkombinování denní použitelnosti s takovou tou správnou oldschoolovou surovostí. Je to auto, který vás bezproblémově dopraví z A do B, bez toho, abyste vůbec o té cestě věděli. Vystoupíte krásně odpočatý. A zároveň je to auto, který vás doslova vcucne, vtáhne vás do děje a vyplivne vás spocenýho, unavenýho, ale vysmátýho od ucha k uchu. Mně nenapadá žádný jiný auto na trhu, který by se dalo brát jako konkurence tomuhle tomu. Tohle Lexus LC 500 je prostě auto, který stojí osamoceně ve své vlastní kategorii. Stojí nějaký 3 miliony a když v tom autě sedím, když v něm jedu, když ho zažívám, tak já mám pocit, že kdybych se za něj ty 3 miliony dal, tak bych okradl automobilku. Opravdu působí to, že sedím v mnohem dražším autě. Navíc je tohleto auto, u kterého čísla najednou přestanou dávat smysl. Na papíře 2 tuny, 4,5 vteřina stovka, 270, 450 koní. Nevypadá to zajímavě, ale po pár metrech vám to přestane to pro vás být důležitý. Vám nebude vadit, že vás na okruhu kde kdo spráská, že vás ve sprintu porazí R-kovej Golf a kde si cosi. Taky vás přestane zajímat, že to auto váží 2 tuny, protože vy když v něm jedete, vy je nevnímáte, vám připadá, jako kdyby to auto narostlo těsně kolem vašeho těla. A vy jste si mohli takhle prstama osahávat svět kolem vás. Tohle je auto, který popírá fyzikální zákon. Je to auto, který nejde chápat mozkem. Je to auto, do kterého někdo vrazil obrovský srdce. A je to v něm cítit. A já se nebojím do něj to srdce vrazit taky, protože takhle nějak já si představuju
GTčkový auto. Víte, na trhu strašně moc chybějí auta s výkonným motorem, ale použitelným podvozkem. A tohle je přesně ono. A já ho obrovsky uctívám a zbožňuju. A upřímně vám říkám, že tohle je jedno z nejlepších aut, který kdy vzniklo. Ne, který si můžete jenom teďka koupit, ale svoji filozofii, tím, jak je udělaný, je prostě v celé historii automobilismu naprosto výjimečný. Jestli má tohle auto nějakou chybu, samozřejmě, každý auto má nějakou chybu. A Lexus LC 500 má gigantickou chybu, obrovskou chybu, přes kterou já se prostě nemůžu přenést. A je to to, že ho nevlastním. Je to to, že se k němu nemůžu každý den vrátit v garáži. A až ho vrátím, tak po každý ráno, co se zbudím a vím, že až půjdu do garáže, tak tam nebude, tak pro mě začne takovým malým. A je to hrozně těžký. Občas je prostě hrozně na prd být chudej. Tak jo lidi, tohle to byl Lexus LC 500. Auto, který je naprosto výjimečný, stojí mimo všecko, stojí si mimo čas, mimo prostor, je samo sobě vlastní kategorii. A i kdyby zítra zakázali spalovací benzíny, tak Lexus LC 500 bude mít svou hodnotu už jenom staticky. Je to obrovský kus uměleckého díla, naprosto nádherný. Ode mě lidi, tohle to dneska bude všecko. Mě v tuhle tu chvíli bije srdce jenom pro tohle auto a už bych se jenom opakoval. Vím, že už tady melu blbosti, ale dejte mi vědět, jak se vám tohle auto líbilo, jestli byste zvolili třeba nějaký jiný, nebo jestli s ním někdo máte zkušenosti, jak se vám líbilo. Mě to strašně zajímá a fakt rád si s váma popovídám o tomhle neuvěřitelném kusu umění. Já už to nebudu dál natahovat, lidi. Díky, že jste se na video podívali a my se vidíme zase příště u nějakého jiného auta. Tak zdar. Ah.